Tak jo, po PS2-kových GTAčkách tady máme další konzoli. Tím je Xbox 360, na kterou vyšlo třeba tady GTA 4. Já jsem se původně chtěl vykašlat na to zahrát si jenom ty původní GTAčka ty konzoli, ale přišlo mi to jako docela zajímavý challenge. Challenge, kdy prostě zahraju všechny GTAčka na páčku oči. S tím GTAčkem byl trošku problém, co se týče stability. Ale nakonec se mi to povedlo nějak rozumně rozchodit. Tak snad to bude stabilní a půjde to dohrát. Byl bych strašně moc rád, abych tady měl nahraný všechny konzolový GTAčka, ale v tomhle případě jsem opravdu jak ten kanárek. Protože to hraju na Xenii Kanáry, tak to vyloženě je... Mluví to za vše, o čem by to mohlo být, jo? Že to taky bude jeden velký fail, ale já doufám, že když jsem uhrál několik prvních misí, že to bude v pohodě, protože stabilní to je. Grafický glitch je minimální, tak si aspoň vychudneme to původní GTAčko, jak vypadalo s původním rádiem Vladivostok i původníma ostatníma stanicema. Neboli neohřezaným soundtrackem. No a... Uvidíme, já tady nechám běžet to intro, pak si o tom ještě něco povíme. Běží to takovým zvláštním rozlišením. Já se z toho snažil dostat co nejvíc, ale bohužel upscaling dělá artefakty, takže to běží v takovým, řekněme, fejkovým 1440p. No ten emulátor tady umí teda. Upscaling ještě FSR, to jsem pustil taky, takže to tomu trošku pomáhá, ale... Není to žádný zázrak. Takže je to takový opravdu konzolistický zážitek. Já jsem hlavně zvědavý na tu grafiku. Jak moc se to bude lišit od té PC verze, kterou znám až moc dobře. Tohle je vlastně můj úplně taky první průchod konzolovou verzí. Takže třeba tady budou i nějaký změny, nevím, uvidíme. Dost se na to těším, a když to půjde dobře, tak bych možná zahrál i ty datadisky. Ať to mám prostě ucelený celý, protože řekl bych, že se k tomu asi vracet nebudu. Ale kdo ví. GTAčka jsou mé srdcovka, takže k ním se vracím opravdu rád. A hele, tady už hraje Glukóza Schweine z toho je auta. Ta v tom novém soundtracku není. Get our language. Hey, Caboosey, maybe a little. I've been here 10 years. You could speak English. Remember, we went up the English girls with the beat. Yeah, tohle už jsem neslyšel hodně dlouho, tuhle písničku. Jo, jsou tam takový drobný zvukový glitch, občas se jakoby mění prostor, nejspíš má ten emulátor nějak špatně udělaný, ten dekodér, nevím. Jako, funguje to dobře, hraje to dobře, ale není to dokonalý. Blbne ten prostor, no. To bude mít už nějaký ty dolby kraviny, že jo? Ono si to blbě hold nějak překládá. Tady se mi líbí, jak udělat ty titulky, ne? Jak jsou prostě součástí té 3D scény, to... To je fakt tykin. Jo, jdeme tady do nějaký luxusní vily, kterou si ale Roman jenom vysnil. Jako ten začátek tohle GTAčka je fakt luxusní. Tak a teďka zásadní věc je, že se to ovládá úplně jinak, ale úplně, než ty PlayStationový GTAčka a ještě původní.
Tam vlevo nahoře to píše, čím to ovládám. A to je úplně něco jiného. Ty páčky nahoře, ty jsou na plyn na brzdu. V vodě sloužily k rozlížení, že rozlížet se teďka můžu takhle analogovou páčkou, jo, takže na té původě ani nevím, co na ní původně bylo. Asi nic. Oni vlastně Revice ty GTA 3 vůbec nevyužili. Ale já tam to Radio Vladivostok budu za začátku hodně pouštět. My jsme si ho poslechli znovu po té době. Protože to je rádio, který to fakt schytalo neskutečně. A v podstatě z těch písniček tam zbyla asi jenom jedna. V té definitivce. This is the mansion? Just a temporary place. The mansion is coming, cousin. That's the dream. Follow me. Tak a rychlý vystřízlivění z amerického snu. Come in, come in! Make yourself at home, what's mine is yours! Got him! Little bastard, if he paid some rent, I wouldn't care. Oh, shit. Oh, that's not nice. Oh, cousin, it's so good to see you. Shit! Well, I need to change anyway. So, you full of crap or what? What? Where's luxury condo? Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum? What are you talking about? In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mr. Big, Mr. Roman, living the American dream. Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity. I come here and the only thing big about your life is the cockroaches. That's right. I got the best cockroaches. I got the best pets. Screw you, you idiot. Okay, I'm an idiot, but you must admit, I have the best line in bullshit you ever heard. Yeah, this I know, asshole. Look here. All I needed was one good guy. One good guy I could do well. Not take over the world, but do okay. Now maybe I have this. No tady ten začátek, tohleto první animačka je teda extrémně dlouhá, ale je to součástí toho příběhu, já to přeskakovat nebudu. Ne, jak říkám, ať to mám celý ucelený. No, I never tell you anything. Another time. Ooh, mystery man, strange and exotic sailor. What happened? Did your captain make you pregnant? Screw you! No, it's nothing like that. The ships were fine. It was before that. Two things. You remember, during the war, we did some bad things. And bad things happened to us. War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other. I was very young. Jak tam usíná, ne? To je fakt dobrý, ty jo. Maybe that is no excuse. Roman? Roman! Are you sleeping, you fat fuck? No, come on! What's the time? Shit, I've got to get the cab back. It's on the shift. Stop! Oh, Jesus, this is like a rat shot in it. Nico, jeez. I've got to run. Come meet me at the cab office. It's easy. Out the door, turn left, then the first left of the diner, go down one block and turn right on Iroquois. Then walk all the way down and we're right there on the left on the corner of Cisco Street. It's really flash. We got lots of TDs and some incredible motors. Nico, give me a hug. Good to have you here, cousin. I've got something for you. Oh, damn. Yes, Vlad, sorry. Forgive me, okay? No, please don't cut my cock off, eh? Okay, but yes, okay. Tak jak se říká, here we go again, konečně.
Můžu převzít páčku na ještěného. Ještě mi to dává nějaký tutoriál. Teď si tu hru budu muset uložit a pak teprve můžu pokračovat v hraní. Tady už naštěstí jsou checkpointy, protože tato, nebo tenhle ten emulátor konzole už neumožňuje takový ty trik, jako že bych si uložil paměť. Tohle prostě emuluje tu konzoli jedna ku jedný, jo, takže... Ale můžu jít jenom za Romanem, aha. No to poměr ten safe ani nechce, on si dá rovnou autosave. Takže já můžu jenom pokračovat. No, technicky teda, co se týče této hry, tak ona na tom Xboxu 360 vyšla vlastně na DVDčko, že jo, jestli se nepletu, protože nebo ono to mělo, ne? Jo, to mělo DVDčko, kdežto ten, no to byly nějaký ty HD DVDčka, nebo prostě lepší DVDčko, že jo, to je to DVDčko, kdežto PlayStation měl Blu-rayko. Jo, to nějak řeve? Ale já tam každopádně chci hlavně to Vladivostok. Ze začátku si prostě poslechneme Vladivostok, pak to asi budu mixovat, ale tenhle ten původní Vladivostok minimálně v téhle první epizodě si dáme. Stejně mi do toho furt kecají u těch rádií, takže z toho asi moc nebude. Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers. Screw you! Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels. In my homeland, we have a saying. Yeah, we got one too. You're a fag. Shit! Jesus, Roman, you fucking idiota! How can I take you seriously? Very difficult, I think. Hello, Roman. Hello, Miss. Mallory, this is my cousin I tell you about, Nico. Hi. Nico, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about. See? Not everything I tell you is bullshit. I bet most of it was. Hey. I hope you're less full of shit than your cousin over here. Thank you. This is the woman that I'm going to marry. Whatever you say. I thought you were going to marry me, baby. Hey, Vlad. Great. You're fucking crazy, man. You should lose a few pounds. Otherwise, this beautiful lady is going to lose. I know. I'm a fat prick. What did I do? Hey, you dance? I will do, man. We spoke of this. No, we didn't speak. You spoke. Then you say your phone out of batteries. You treat me like a bitch. Never. I treat you like an idiot, not a bitch, huh? I guess it's true. The beautiful woman do like the guys with a funny sense of humor. Mm-hmm. Ho, I'm laughing. I'll get you the money. I know. And Roman, tell this fucking yokel here, if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet. Ouch. Ah. Oh, good. Great. Yeah. Fantastic. Look, say what you like, but at least that guy knows how to speak to a lady. Yes, he's all charm. Come on, Nico, let's go. Darling, I'll see you later. I've got to take my cousin around some more. Get him settled. Tak, co pak bude první kšeft? Tady první mi se koukal ani rozvážení štětek. To je asi až druhá nebo třetí mise, ne? Jak jdeme pro tu krávu. Nejvtipně, když jsem tu hru hrál poprvé, jak jsem nevěděl, co to je za štětku, tak jsem opravdu jí tahal na ty bowlingy a podobně. Jaký je to pak zklamání, ne? Teď už vím, že vůbec nemá smysl jí řešit. Jinak já to budu hrát tak jako na pohodu, neberte to vůbec jako nějaký v podstatě challenge, jo, to
Tohle GTA 4 se ani jako challenge nějak hrát nedá, no to je úplně odlišný od těch ostatních GTAček. Tady už to prostě dělali úplně jinak. Hele, tady na PC verzi je takový bug, že to zoomuje na ten reflektor a ta hra pak klesá na úplně příšerné FPS, nebo se i sekne. Tak jsem zvědej, co se stane tady, nebo nestane. Ale hele, zoomuje to taky, ale pomalejc. Nevíš, že to tím FPS, tady v té animaci prostě počítali s těma 60 FPS, ale moment, tohle je jedna věc, která mi zaráží. Jak to, že to běží na 60, protože já vím, že v té době, když teda ta hra vyšla, tak se psalo, že to jako i na těch konzolích není úplně ono. Nebo to možná platilo jenom pro PlayStation verzi, já nevím. On ten Xbox má vodost, ale výrazně vodost lepší grafickou kartu než na PlayStation 3. PlayStation měl zase takový hodně komplexní procesor, jo, ale... Když chcete udělat pořádnou grafiku, tak to procesorem nevyženete. No, tady mi to učí, jak se rozlížet. Jako vidíte, to rozlišení té hry fakt není žádný zázrak, ale... Je to ten správný konzolový zážitek aspoň. Ale už jdou. No tenhle začátek, vlastně všechny ty mise jsou jen tutoriály, kde vás to vlastně učí to ovládání, protože tahle hra je úplně nová, má nový prvky. Takže ve své době jste nemohli vědět, tak se to ovládá, že jo. Kazin. Two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of. Shit, I'm down. You better get out of there. All right, I'm coming. Shit, Nico, what's that? Tak, teď ho bezpečně odvést to. Jo, hele, na té textuře toho Nika. Tam to je vidět, že to má nižší rozlišení, ta konzolová verze. Respektive nižší rozlišení textur. No to je možná právě kvůli té kapacitě, no, že to vycházelo, ale je pravda, že na PCčku to taky bylo na DVDčku. Tak to vlastně obráceně, to nedává moc smysl. Navíc PlayStation měl ještě horší kvalitu, takže právě kvůli grafické kartě. Zatímco Xbox má k dispozici 384 videopaměti. On má jakoby celou jednu paměť 512 MB, ale část toho se vyřízla jako videopaměť. PlayStation ten má dedikovanou paměť pro grafiku a dedikovanou RAM, ale tý dedikovaný video paměti má jenom 256 MB, takže se tam vešly prostě horší textury. Nebo méně textur, ale jasně, prostě textury musely být v těch hrách, stejně když se to konvertovalo, takže prostě použili, já jedu blbě, co, kecám, a jedu blbě. A k tomu obědu. On se naučím to ovládání, který je fakt divný, no. Nebo ne, on není divný, ale jiný. One of the few pleasures I have left. No, we don't. To je hezký, ty, já si můžu customizovat telefon. Jak mi to teďka ta hra říká. A jako jo, takové blbinky tady byly. A ono ve spousta věcech je tohle GTAčko lepší než GTA 5, kde zase spoustu věcí ořezali, jo. Jako stylově se to prostě vůbec nepodobá tomu, jak vypadaly ty GTAčka předtím. Já můžu zase za Romanem, nemusím jezdit do Save House jako kokot. Já teďka už budu rozvážet štětky, ne? Jestli se nepletu.
Я там был рандомак. Come on, Daddy, what's your problem? I don't have problem. To bych mohl vzít, protože ten nám dal si jen tak prachy na Insta 100 dolarů, jestli se nepletu. He's not my friend, he's my lawn shark! Stop this! Whatever! Who are you? Get out of here! What? Yes! My arm! What about you? Help me! Come on, Supak! Lendor! Help me! Get out of here now! And if you come back, I'll kill you! You understand? You forgot this? You Albanian pricks? Stun! Shit, Nico. What did you do? He was going to stab me! Now he's going to kill you! Fuck him! Look at this mess! Screwed! Again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this! Assholes threatening me! Shut up! Douglas. Mallory. Hey, beautiful! yeah, great! listen, I'm having a bit of a problem at the office. I can't do it. Nico can do it. Huh? And what? Well, why would you want me then? Well, screw you then! Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hope Beach subway station? Yeah. Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date. Fuck you. Oh, man, look at this crap. My computer and everything. Jo, tohle je ono. Mi tady psal nějakou zprávu, ale předpokládám, že jo, tohle. No jo, skupina Kino, to je... Tu jsem vždycky chtěl slyšet. A jo, tohle starý rádio a divost, tak má něco do sebe, protože to nový. To je úplně prostě nějaký shit, jo, tam... Tam ty písničky sice byly ruský, ale úplně divný, jo. Nebo možná ukrajinský, já nevím, že jo. Co to chce, Elko? Já vůbec nevím, který páčky jsou který, tyjo. Já jsem byl zvyklý na to ven z toho PlayStationa, kde co je. Ale krávě, nekecejte mi do toho rádio. Kurva. Exactly what I expected. Nico, you know what? You need someone to show you a good time. Michelle, how about you? Mallory, stop it. Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Nico. Hey, I'd like to see you again, Nico. You look like that kind of guy I want to get to know. You look like you just jumped off the boat, Nico. Handsome man like you should get some new threats. I think he looks fine the way he is. I don't think he even chains out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl like Michelle? I'm easily impressed. První, co řeší ženský, jak vypadá, jaký má hadry. Tak se převlíkneme, no. Vezmeme si něco typicky sovětskýho. Takže nějakou šustiákovku to bude chtít. See you soon, Michelle. No, Michelle Čupka. Odkud pa asi přijelo, tyjo. To je pěkná ta fyzika toho auta, tyjo, jak to úplně reaguje. Taky proto to bylo tak náročné, protože ten fyzikální engine v této hře byl tak strašně náročný na procesor, že to ty písnička v té době nedávaly. Xbox vlastně v sobě měl trojjádro a PlayStation byl dokonce snad nějaký osmijádrový šílený procesor. Nevím, co to bylo přesně, ale byla to šílenost. Ale taky na to nadávali programátoři, že jako na to programovat bylo peklo ty hry. Je ono to moderuje Ruslana, teďka poslouchám to dobrý. Nic, tadyhle.
si koupíme nějakou šustákovou soupravu. Adidas ideálně. Jako správnej post-sovět. No tak. Nepotřebuji tutoriály. Lb, to bude tady to nahoře, co? Tak tadyhle, hle. Tohle chci. To vyželet, jo. Kupuje se to Ačkem. No vida. Tak, teď bych ho vyzvedl to randomáka. Teď mám nějaký prachy navíc. Já to už tady hrál, ne? Švajne. Take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle, classy girl for your arm. You should definitely keep dating her. Tak jde pár ten týpek. Jemu tu teďka není, aha. Tak to je dobrý. Tak až tady pojedu. Znova, co tohle chce po mně? Není. Počkej, to je něco jiného, to je... Aha, to je tuto tlačítko. A pak je tady ještě tohle. Tím se mění kamera, jasně. No to má divnou značku, tyjo. Co pak chceš, Michelle? No nic, tak asi zatím zkouším provestu, než se tady vykecá. Ona se bude hodit později pak v těch misích. A baseballku bych si taky mohl vzít. No tady už tolik těch zbraní nebývá poházeno. Zatímco v GTA 3 z Vice City a San Andreas se ty zbraně válí skoro všude, tak tady už je to takový, jsou tady, ale ne na každém rohu. A jsou dobře poschovávané hlavně. Protože už nejsou tolik vidět ani. Ale vím, že třeba tady je Vesta. Jo, to se řídí úplně jinak, než v těch starých GTAčkách. Ale musím říct, že na tom páčkovači to má něco do sebe, tady to ovládání. Jak je to taky pomalý. Tak, máme Vestu. Můžeme pokračovat. Ještě si teda vezvednu tu pálku, ta se bude hodit na jednu z těch misí, co přijde teďka. A pálku mám hned proti Seahousu. Tyba, jak je to nedotáčivý prostě. Trošku se rozjedete a už prostě to letí mimo silnici. Ale zatím bych akorát řekl, že to graficky jako je podobný té PC verze, má to takový jiný post-processing. Je tam takový jiný ten bloom efekt. Takový to rozmazání toho pozadí, to se na PCčku dalo zapnout taky, to vím. Hlavně se to dalo i vypnout, ale ono to asi, tam je hlavně z toho důvodu, aby to maskovalo. To špatný vykreslování do dálky, ale to taky docela zajímavý trik, nebo zajímavý spíš vtipný trik. Aby nebyla vidět ta horší grafika, tak ji prostě rozmažou. Jo, běh je tady, že musím prstit to Ačko, to je taky pěkná pitomost, ale co sádě, to zbraně se připínají zase jinak. Tohle mě sere, to budu teďka za začátku určitě hodně srát z toho důvodu. Já jsem zvyklá ty starý GTAčka, ale co se dá dělat? Musím se na to zvyknout. Je to modernější ovládání a umožňuje dokonce vlastně, já můžu takhle držet plyn všechno a do toho se takhle otáčet, jo, to předtím nešlo. No to tam nebyly prsty. Ale randomák už tam je zase, takže... Vyzvednu si 100 doláčů.
A pak skočím za toho Michelle. How you doing? Good. Thank you very much. Good. No, tady ten prostorový zvuk teda pěkně blbne. There is no I, there is only we. It is a glorious system, comrade. Excuse me? You're excused, comrade. You're excused. Now go and mind salt for 50 years, aren't you? You're a dick. I'm a rich dick, friend. I'm young and rich and loaded. Tell you what, have $100 on Uncle Sam. Benjamin motherfucking Franklin. Freedom! This coke is okay. No jde. Místo bankomatu je tady prostě zhulený týpek. Ono to ovládání toho plynu tu těma páčkama má jednu výhodu. Vy to můžete? To ukážu. Že můžete jít sem takhle pomalu, jo? Já to v podstatě jenom takhle analogově řídím, že ten plyn není puštěný naplno a jedu si prostě takhle pomalu, aniž bych musel poťukávat nebo něco takhle dělat a pak to prostě takhle sešlápnu a rozjedu se. Tak jako dobrý, brzda to samý, jo? Můžu si jenom přibrzdit malinko, vidíte? Nebo ji můžu zaduknout. To je jako dobrý. Ale jak říkám, když jste zvyklí prostě na to overání z toho PlayStationa, tak je to úplně něco jiného. Aha. Michelle vlastně musí počkat, tyjo. Ona mi pak zavolá, co se stalo. Snad jsem se nepřipadl do nějakých problémů. Saying that we must fight terrorism at home. Citizens responded to the news. They're only taking away freedoms you don't use anyway. What, you want the terrorists to win? Hey, what do I care? I'm not doing anything wrong. I mean, a prostě, jak říkám, dneska tyhle ty mise, to je jenom tutoriálové epizody, se to vezme. Tady mi to učí do ovládání, takže jako... Tady asi nehrozí, že bych to nějak posral nebo něco, ale... Proto jsem si zajít teď tu baseballku, to je taková jistota na tuto tu misi. Tak, pojďte čurácí. Listen, Daddy needs a good friend of mine. It was a misunderstanding. Hey, shit, there he is. Keep on fat boy here and I'll talk to him. Our problems with your cousin. I told you to stop. Now it's too late. Tak, jak je tady targeting? LT. No takhle. Paní, jo. A ta baseballka tam udělá takovou ranu, že nemusím řešit nějaký kicky a podobně, ne? A takhle kick, jasně. Prostě baseball. Ten to jistí. You are right, cousin. Yeah, fine. Fucking loan sharks, man. If one more of these gangsters tries to... Speaking of shitheads, here's Darden. Come on, my car is over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good. Get in! Kudy se jde pryč, ty vole, oc? On v tom rozlišení není vidět, kde je východ z toho hřiště, ne? Pojď. Jdeme na stopu, jedem. Tady nám pokračuje rádio Vladivostok a co s tímhle volem máme udělat? To jenom si sledujeme, ne? On se někde vybourá, jestli se napetl. Když jde vidět, jak je naskriptovaný, když ho doženeme, tak on najednou zrychlí, ne? Prostě. Takhle vlastně poznáte, že některý mise jsou jakoby předem naskriptovaný. Že prostě cílem není ho zabít při jízdě, ale jenom ho sledovat. Když má na sobě červenou značku, tak prostě...
Vy musíte někam dojet a tam ho teprve zlikvidovat. Myslím, že mám fakt radost, že tuhle tu verzi si můžu takhle zahrát, jo, protože já znám tu písíčkovou. A na to jsem nasraný z jednoduchého důvodu. Já ji mám na Steamu koupenou. A oni tam původně tyhle ty písničky byly, jo, protože to prostě takhle tu hru vydali, a pak z toho udělali definitivní edici. Devojovali soundtrack. I když jsem si koupil tu původní verzi, tak prostě už ji tam nemám na tom Steamu, mám jenom tu definitivní verzi, to mi přijde jako slušný od Rockstaru. Protože Steam prostě dělá jenom to, co jim řekne vydavatel. Vydavatel řekne, vezměte to těm hráčům, prostě nechceme, aby si poslouchali starý Radio Vladivostok. Pak sračka, ty opičkej. Bizár, no. Já ho můžu sice dodžnout, vzít mu nůž, ale tak ho můžu prostě zmátit, že ho nesrát se s tím, protože tohle je jediný případ, kde bych to využil. Od teďka už budu jenom střílet. Už v žádné jiné misi nebudete potřebovat vzít protivníkovi zbraň. Baseball si nechám, ten se hodí. Takže ono to vtipný, vy tady máte sice tutoriálový mysl, ale spoustu těch věcí už vůbec nepoužijete nikdy. Ale to vojebání na tom Steamu, to je fakt zlo. Tady ta konzolová verze, tu máte prostě na DVDčku a z toho vám nikdo žádný soundtrack nevymože. Ono i na PCčku to vlastně jste mohli mít jako tu DVD verzi, tak je pravda, jo, ale já bohužel jsem spolíhal na digitální nějakou, koupil jsem si to na Steamu a odměnou je mi za to, že mi tu hru vojebali. Takže děkuji. Proto jsem si tady sehnal tuto tu konzolovku a zahrál si to na té konzoli, tu původní verzi, nevojebanou. Co pak jsem vyšel? Jo, byl jsem se špatnýma lidma, co s tím uděláš, krávo? Thank you, cousin. I'll see you later. What's going on? No tak teďka si pojedeme s ní na rande, co? Uvěte, vole. Hele, blíží se večer, romantická procházka. To by mohli povolné, ne rovnou. Ty vole, to nebrzdí. To je fakt vtipný, ty. Ta fyzika tady. First Date, takhle se jmenovala i jedna mise v tom, ne? San Andreas pro tu Katalínu. A on je to samozřejmě zase tutoriál k tomu, abyste věděli, že tady můžete dělat tyhle ty aktivity, které samozřejmě od téhle doby už po vás hra jako nevyžaduje, abyste dělali. Vlastně tohle je jediný povinný randa, zbytek už prostě jen na vás. A tady vás to vlastně i donutí jít na ten bowling, vy si nemůžete zvolit, co budete dělat. Jo.
special abilities. Tohle asi jediná dobrá special abilita. Ale jak říkám, já to moc nevyužívám, protože je to zbytečnost. Roman, ani nevím ty co za Romana, když ho máte jakoby s ním velký přátelství, asi máte zdarma taxíky nebo já nevím, něco takového nesmyslného. Who is it? Hey, it's Nico. Hey, I'm just finishing my hair. Ona má sponku ve vlasech, tak to vím, odkud přijela, ta přijela z Poděbrad určitě. Did you just move in? No. Což vysvětluje, proč je to taková kráva. Some even still have tags on. Štětka, co vás zradí. Well, I like things clean. I can see that. But everything is new. Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. OCD or something? Oh. So, where are you taking me? You look good. Oh. Thanks. Kam mě vezmeš, vypadáš hezky, to je fakt dobrý, tyjo. I don't know. I'm new here. I thought maybe we could go to the fun fair. Yeah, great. Let's go. Love the fun takový fair. Takový nadšení, ne, prostě. Actually, we call it no fajn, půjdeme prostě na poušť, tyjo. My si myslím, whoop-de-doo. No nic, zahrajeme si bowling. Radši bych si dal tu pouč, ale... Jej, hodí moc, tak mi tam dej. Hej, přijel jsem jiným autem. Nic jsem přijel tím Romanovo taxíkem, takže mám teďka tady nějakej tyjo, co to vůbec je. Jiné, čím se všechny ale reflektory. Je telefon. No ale vzpomínám, že to je Merid, hele, tím se zapíná tohle. A čím se přepíná ty reflektory, ty vole? Nico, the carnival isn't open. I think they're going to turn it into a big Las Venturas-style theme park. There's a bowling alley over on the boardwalk. Why don't we play a few frames? Cool. Let's go bowling, then. Přesně, let's go bowling. Boběž, nemáme na to celý den. Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while. I'm kind of lonely here. I thought you were doing me a favor by going out with me. You're the local. I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere... Where? The Midwest. You probably know more people here than me. More assholes, maybe. Tak oběž. Tady je to na... Počkej, je to na 60 FPS. Doufám, že to nebude blbnout, ty, ale to je fakt divný, ty. Já měl za to, že tato hra běží na 30 a ne na 60. To ještě člověk nezjistí na konzolové verzi. Hello and welcome to Memory Lane. Please choose a lane. Nebo ono to možná mělo kap 60 FPS, ale na té konzoli to nikdy na těch 60 neběhlo. Protože prostě to nestačil výkon, taky možný. Já koukám, že zlobí nějak ty obrazovky. A to nevadí. Tak, jak se to ovládá? Jo, to je úplná pohoda. Takhle, takhle. Jo, jenom to druhá páčka to je. Skoro strajk, ty vole. Vy musíte nějak na myši udělat takový cukový pohyb, jo, tohle je lepší. Jo, potvrdit a zase. To víš, ty jo. Tak schválně, já jsem dal spare, co dávo nájí, asi přeskočím. Ona dala strike svině, jo. Tak počkej, to ti nevdaruju. Zase no, ještě to není spare vlastně.
Musím srazit zase tyhle jeden krok, druhý krok a ještě tak míří trošku do strany. No. Jo, dobrý. Tak, co dá ta štětka? A to zase přeskočím. Dal sper, takže furt má víc bodů. Ty vole, jako já furt dávám to samý, ne? A tak furt dobrý jako dávat ty spéry, že jo, protože... Když udělám na chybu, tak... Jeden, dva, potvrdit a zase takhle. Ne. Jo, dobrý. No, už jsem myslel, že to bude do jámy, jo, dobrý. Nebo do té strouhy, nebo jak se tomu říká. Tak, tohle skipnem. Hele, ono nedalo nic. Cože? Škoda, že jsem to skipnul, to bych chtělo vidět. Nic. Tak. Zkusím to trošku dobře do strany. Ty vole, jo, je tam strike. Dobrý. Tak to myslím, že už nemá šanci dohnat. Skip. Mora dal jenom spér, no ale teď je ta... chvilka, kdy bych mu dal ještě jeden strike. Ty vole, hele. Ještě by mi bowling takhle šel v reálu, ty jo. Další strike, ty králo. Ty strike za sebou jsou, no ten achievement, ty vole, normálně. Když to hrajete na kompu, tu steamovou verzi, tak je tam jeden achievement, že musí dát ty tři strajky za sebou. No vydá, hele, skoro dvojnásobný skóre. Pojď, vyšel. I'm not going to make you take the subway. Let's go. A abych jim metrem poslal, stejně nic nebude, hele. Tak mě zatkni. Takový vypasený policajt, ty jo. No, I guess I'm married to my job. Well, what do you do? What do you do? Come on, I asked first. I work with Mallory. What do you do, exactly? You're a hard girl to talk to, Michelle. I guess you're not used to talking to American women. I guess. Hello? No, Michelle nemůže říct, co dělá. To by bylo... rychlý vyspojilování toho, co se asi stane, že jo? So what are you doing here in Liberty City, Miko? What's anybody doing here? I don't know. I think you do. There must be something that made you leave your home and come here. Roman's bullshit stories, maybe. I just felt like I needed a new start. There's nothing else about Liberty City then? Just Roman? Maybe there is more to this place. I'm not sure yet. Jo, tohle je taky původní písnička. Ona toho původního Vladivostoku se zachovala do toho novýho jenom jedna skladba. Bylo jich tam asi 12, 13, nevím přesně, jo. A prostě všechny smazali, kromě jedny, a nahradili to takovýma sračkama, ne? To bylo nice. Really interested in seeing you again. A oni vybavili i ty ostatní stanice, ty ten fur. Ale tam nic nenahrazovali, tam to jenom vojebali a nechali to vojebat. Na Vladivostok ten to schytal, takže ho museli nahradit. Tak, jedeme za Romanem ještě, hele. No tak to už mám půlku života. Abych se někde mohl nažrat, tyjo, ještě. Dobít si zdravíčko. Stánky teďka v noci otevřeny nejsou, takže kašlu na to, jdeme na další misi. Nepředpokládám, že bych tady na začátku měl skapat, tyjo. Jsou samý úplně primitivní easy mise, teď jsem ještě ani nefasoval bouchačku, ne? Což možná přijde teď, hele.
Umím už míl vepny, umím rande. Forget about the fat, sir. Tak co teď? Shuts up. But he's a serf, and you're a countess. Talking about serfs. Oh, hey, Nico. Where's Roman? Good question. Hey, Yoko, your damn cousin isn't here. Go get me a coffee. What? Get me a fucking coffee! Come on, I'll get you one. What? You keep staring at me. I'll burst one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep. Give him a break. He's new in the country. I can see that. Did he walk here from 1985? Yeah. Excellent. Now stop fucking staring at me. I mean, I know I'm good looking and everything, but come on. Hey, Mallory. Hey, man. Hey. About time. Vlad, Vladdy boy, what's going on? Roman boy, you tell me what's going on. That's aftershave. What is that? Sex pest? No, it's where is my fucking money. I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer. So it's my fault? I didn't say that. Good. Anyway, Nico dealt with him. Broke Dardan's arm, then beat up a couple more. Then we teach them a real lesson. Is that so? I tell you what, while you don't pay, maybe you and Nico can do me few favors. Sure. Good. Why not? Later, Vlad. What? The phone's ringing. Hey. Yeah. Okay. No, I can't do it. My cousin will do it. Yes, he can drive. No, he's not a cop. His name is Nico. You'll be right over. Nico, sorry to ask, cousin. Can you go pick up Jermaine, one of my regulars? He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue. Whatever. Je to už jdu pro toho zhulence. What was this all about? Nico came in looking for you and Vlad told him to get him a fucking coffee. And Nico didn't want to. Coffee? What was he thinking? I know. A pro toho zhulence jsou pak zajímavý mise. A s ním, když udržuje se přátelství, tak právě nám dováží ty zbraně. To je asi jediný dobrý parťák. Hele, Ruslana. To rádio je taky tak mnoha, protože když se koukneme tady do nastavení hry, jo, tak já jsem stáhnul SFX a nechal jsem tam jenom ty rádia. Jinak, když už jsme v tom menu, jo, tak tady je akorát ovládání, jak vidíte páčky, statistiky to je stejný, briefingy jsou taky stejný a v displeji, jo, se nedá nastavit v podstatě nic, jo, takže asi tak, já jsem nechal to briefs a map, ať to mám při ruce. Ty vole, sorry. Jsem si splet páčky. Čekaj, to není ten zvůlanec, to je někdo jiný. Ale nevím, co se tady pro něj dělá už. Nám dohrála, co to bude teď? Ježíš, co se proti toho vola dělá? For this cab. That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up. You've got to give him credit for his imagination. Yeah, you got it. I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty? My hands haven't been clean for a long time. Being here in Liberty City is just making them dirtier. Okay, okay. I gotta pick up some hot parts for my locker. Myslím, že pínek, bude, já přemýšlím. Čím se připnějí ty reflektory, jo? Nerad bych vystoupil třeba za jízdy s auta, jo? Takže... Já jsem nedával vůbec pozor. Na něčem se to přepíná, kurva.
a favorite home pastime. It's not felching, it's poker. A nebude, že je to přepíjení. Mám mi to ta hra určitě řekne. Kdyby jak se podíval toho menu. Kdyby. Kamera. Rubka. Dobrý. Pořád nic. Ty vole, na to přijdu. Těch páček tu moc není, ale. Tak zbavit se tady policajtů je celkem easy. Prostě stačí odjet z toho okruhu a je to. Nebo využít pain spray, ale pain spray teďka ještě použít nemůžu, protože podle hry nevím, kde je. A ono mi to na něj ukáže pak, že můžu použít i pain spray, ale teď to prostě nefunguje. Dobrý, hele, tadyhle jsou. A já jim uvedu. Vypadá to sice jakože schválně najíždí do toho, ale přesně, my se teďka s hlukou tady. A jít to vezmu s kratkou a čau, tyjo. Oni jdou do prdele a teďka ještě někam můžu správně zahnout. No, tohle auto teda to je taky turbo. Má krásnou znělku. No tam taky není net, jo, v tom novém Vladivostoku. Kdyby si o tom tu nepamatuje, protože já ten nový Vladivostoku neposlouchám. Ten není dobrý. Stejně jako není dobrý Vladivostok pak v tom DLCčku. A je to. No dobrý, hele, to by asi jako původní epizoda. Taková úvodní epizoda, prostě by to stačilo. Příště budeme pokračovat, to už bylo asi takový normálnější mise, nebude to prostě jenom tutoriál. No a já jsem zvědavý, jak mi to půjde dál, protože zatím, jak vidíte, jsem nepotřeboval vůbec jako mířit nic takovýho. A já myslím, že tady auto-aim. Já nevím, já tady nebo se musím mířit analogově. To uvidíme, ale to zjistíme. Ne, myslím, že tady auto aim je. To jenom se jim dcerou byli tyjo, takový borci, že tam žádný auto aim není a prostě musíte si to všechno odřídit. Teda odmířit ty ručně. Ano, uvidíme se příště. A to platí pro vás, takže mějte se dobře a příště se pokračujeme GTA 4 na Xboxu 360 emulovaným díky emulátoru Xenia. Tak, čau.